Ahoj, tady zase John a vítám vás u dalšího videa o bylinkách podle znamení a dneska se společně podíváme na bylinky pro znamení Panny. A shodou okolností mi to vyšlo ten natáčecí den do těch největších veder v srpnu, takže se omlouvám, jestli se vám tady rozteču a nebo upeču. Každopádně pojďme se tedy vrhnout na bylinky pro znamení Panny. Co se týká tohoto znamení, tak je pod vládou zemského elementu a zároveň ten zemský element je doplněný vlivem Merkuru. Merkur, jak už víme třeba od blíženců, je v podstatě princip, který dodává nebo udává věci do pohybu, který pomáhá právě s určitými cestami mezi světy, s určitými myšlenkovými pochody, a který právě třeba u blíženců vládne společně se vzduchem, tedy dýchacímu aparátu a nervové soustavě, přesně tomu myšlení. A právě to myšlení je hodně důležité i u těch pan, jelikož v podstatě Panny můžeme považovat za určité analytiky zvěrokruhu, jelikož oni vlastně lidé narození ve znamení Panny mají tendenci dávat věci do pořádku, do kategorií, všechno poctivě rozstřídit, zanalyzovat, dát všemu prostě nějaký systém. A tam právě krásně vidíme tu spojitost toho Merkura, toho nějakého vzdušného pohyblivého prvku a vlivu právě země, která ukotvuje dané myšlenky, dané potřeby, tužby, které přináší ten Merkur. Takže to jsou v podstatě vlivy, které spatřujeme u Pan, jakožto u znamení. Co se týká nějaké té astronomické anatomie, nebo astrologické anatomie, tak tady se můžeme bavit o zažívacím ústroji, jelikož zažívací ústrojí je v podstatě brána živin do našeho organismu a dochází tam právě k rozkladu potravy na jednotlivé živiny nebo skupiny živin, které dále metabolizujeme. A podle různých publikací se můžete dočíst různé právě korespondence. A nejčastěji se Panny dávají do souvislosti buď to se žaludkem, anebo s játry. Já osobně se přikláním právě k těm játrům, jelikož o žaludku už jsme se bavili v bylinkách pro raky. A zatímco žaludek právě pro mě představuje určité to jezero, které je proměnlivé, které může zastydnout nebo naopak se přehřívat, které právě souvisí s tím samotným rozkladem a tou nestabilitou, tak ta játra v našem organismu plní právě tu hlavní metabolickou funkci. Ono k metabolismu jednotlivých surovin dochází všude, ale právě, že v játrech je to v podstatě nejsilnější nebo nejvíce zastoupeno. Právě metabolismu sacharidů, lipidů, aminokyselin a tak dále. Takže v podstatě játra jsou pro mě hlavním orgánem, na která se zaměřuju v případě, že se bavíme o panách, jakožto o znamení. A v podstatě společně s tím se zde můžeme bavit o nějakém detoxu organismu, jelikož játra jsou hlavní detoxikační orgán v těle. Všechny látky prochází, cizorodé látky prochází nejdříve játry, tam se částečně metabolizují a v podstatě třeba ve farmakologii se ten efekt označuje jakožto efekt prvního průchodu játry u perorálně podávaných léčiv. Jelikož v podstatě ten první průchod játry do určité míry snižuje účinnost daného léku právě tím, že dochází k částečné metabolizaci už vlastně v těch játrech. Takže si pojďme projít nějaké ty bylinky. Rozdělil jsem to tady na žaludek, částečně ho tady zopakujeme, jelikož většinu toho už známe z videa o bylinkách pro raky. Pak se podíváme stručně na střeva, jelikož ta jsou taky někdy spojována s Pannou, ale my se jim budeme věnovat ve spojitosti se střelcem. Pak se zaměříme hodně na játra a částečně na cukrovku, jelikož ta cukrovka do určité míry souvisí právě s onemocněním slinivky a do určité míry to můžeme vztáhnout i k metabolismu sacharidů v těle, což zase spadá pod játra. Takže o té cukrovce se budeme opět zmiňovat ve více videích.
Co se týká tedy těch žaludečních bylin, tak v okamžiku, kdy máme právě ten zastydlý žaludek, kdy se nám špatně tráví, tak podáváme tradičně hořké byliny nebo siličnaté rostliny, jelikož právě hořčiny stimulují sekreci žaludečních šťáv a také žluči, o čem se budeme bavit dneska. Bude to velmi důležité potom při právě povídání o játrech. A poté vlastně ty siličnaté rostliny také stimulují chuť k jídlu, ale spíše působením na nervovou soustavu, zároveň pomáhají pročišťovat trávicí soustavu. Siličnaté drogy hodně uplatňujeme i ve střevech, kdy potřebujeme trošku pročistit střevní mikroflóru, obzvláště právě v okamžicích, kdy trpíme na nadýmání. V takových okamžicích je dobré pročistit trošku tu střevní mikroflóru právě pomocí siličnatých bylin. Nejčastěji se používá buď to heřmánek, anýs nebo fenikl, tyhle ty bylinky, které my máme zafixované jakož takové ty odplyňovací, tak oni fungují právě tak, že trošku pročistí tu střevní mikroflóru, tudíž nedochází ke vzniku takového množství právě metanu a dalších třeba sulfánů a tak dále, dalších plynů v našich střevech. A co se týká tedy dalších těch bylinek, které můžeme používat na žaludek, tak naopak v okamžiku, kdy máme hodně posílenou činnost žaludku, když to tak řeknu, kdy se nám tvoří hodně těch žaludečních šťáv nebo sekretuje a v podstatě to může vést potom k pálení žáhy nebo k narušení střevní vlastně stěny, žaludeční stěny, ke vzniku žaludečních vředů a tak dále. Tak v takovou chvíli doporučujeme buď to bylinky tříslovinové, v okamžiku, kdy už se tam objevují nějaké ty vředové onemocnění, a jelikož ty pomáhají stahovat vlastně tu tkáň k sobě, tudíž pomáhají zacelovat ty různé ranky. Ale nejlepší je prevence, a to v podobě slizovitých rostlin. Ať už je to lněné semínko nebo spíše lněný macerát ze lněného semínka, potažmo právě maceráty ze slézu, z proskurníku, z topolovky, z jitrocele, takový jakoby základ těch slizovitých rostlin. Takže to jsou bylinky, které můžeme použít vlastně pro žaludek. Když se podíváme na ty střeva, tak tam používáme buď to ty slizovité rostliny i v okamžiku, kdy máme zanícená a podrážděná střeva. Zároveň slizovité rostliny pomáhají při zácpách, kdy pomáhají usnadňovat odchod stolice ze střev, a nebo například lněné semínko, tentokrát vlastně v podobě suchého semínka, tak také pomáhá tím, že tam nabopná, stáhne tam tu vodu, tak také odchodu vlastně stolice ze střev, takže můžeme vlastně využívat ho jakožto pro jeho určité projímavé účinky. Naopak, když trpíme na průjmy a průjmová onemocnění a opět nějaká zánětlivá onemocnění ve střevech, tak saháme po tříslovinových rostlinách, jako je třeba dubová kůra, ostružiník, maliník, jahodník, se hodně používá, po případě trnky. Tak tyhle ty bylinky bohaté na třísloviny pomáhají právě naopak zahušťovat stolici, odčerpávat vodu. Na spousta tříslovin funguje tím stylem, že na sebe absorbuje vodu a díky tomu dochází vlastně k zahuštění stolice. Takže a nejenom stolice, ono se to hodně využívá třeba i u potu. Když se hodně potíme, tak se doporučuje vlastně se třeba oplachovat nálevem vlastně z tříslovinných drog, jelikož jednak stahují tu pokožku, ty pory a tak dále, a zároveň vlastně na sebe naabsorbují tu vodu, ten pot jako takový a v podstatě jakoby vysuší nás. Jo? Třísloviny hodně mají právě tendenci jakoby vysušovat a stahovat. Takže to by bylo ke střevům, jak jsem už tady zmínil, tak můžeme použít i ty siličnaté drogy v okamžiku, kdy třeba trpíme nadýmáním. Poté hodně se tady dneska budeme bavit třeba i o čekance, o pampelišce a o jejich kořenech, jelikož obsahují inulín, a tyhle ty drogy obsahující inulín jsou zase skvělou výživou pro střevní bakterie, jelikož právě inulín se rozkládá až vlivem nebo činností střevních bakterií. Díky tomu má nižší glykemický index než spousta ovocí, zelenin a tak dále, a zároveň vlastně slouží jakožto výživa pro střevní bakterie. A tím se přesouváme k hlavnímu tématu, a to jsou játra. U těch jater můžeme v rámci těch bylinek fungovat několika
způsoby. Asi ten nejjednodušší, který se snoubí s bylinkama na žaludek, tak je používání hořkých bylinek. Jelikož hořké bylinky, krom toho, že stimulují sekreci žaludečních šťáv, tak se podporují i tvorbu a sekreci žluči. A tím, že vlastně odvádíme žluč vlastně z jater přes žlučník do střev nebo do dvanáctníku a tak dále, tak jednak zabraňujeme zahušťování a vlastně díky tomu zabraňujeme vzniku žlučových kamenů, což je super. Zároveň vlastně žlučové kyseliny vznikají přeměnou nebo metabolizací cholesterolu. Tudíž tím, že se zbavujeme žlučových kyselin a žluči, tak se zbavujeme cholesterolu, který je uložený v játrech, a tím pomáháme játrům. Takže v tomto ohledu jsou bylinky, které jsou nějakým způsobem hořké, ať už je to peliněk, ať už je to puškorec, chmel, měsíček se hodně používá. Ona dokonce i ta máta je slabá hořčina. Takže tyhle bylinky pomáhají právě těm játrům i skrz ten účinek na ten žlučník a na tu sekreci žluči. Kromě toho můžeme používat bylinky, které nějakým způsobem upravují činnost enzymů v játrech. Takovým vyloženě učebnicovým příkladem je zde třezalka, která ovlivňuje činnost cytochromů nebo skupiny vlastně enzymu označované jako cytochromy P450, které mají vlastně za úkol metabolizovat veškeré cizorodé látky nebo veškeré látky v těle. V podstatě jde o to, že z látek, které jsou málo rozpustné ve vodě, se tvoří látky, které jsou dobře rozpustné ve vodě, díky tomu můžou z těla odcházet prostřednictvím moči a stolice. Ne vždy je to úplně k prospěchu, protože samozřejmě zvýšená rozpustnost ve vodě znamená, že se snáze mohou dostávat i do buněk a tak dále. Každopádně prostě ta základní myšlenka tam je, vytvořím něco, co je hodně dobře rozpustné, díky tomu to budu moct vyfiltrovat a poslat ve vodné moči pryč z těla. Někdy se ten účinek zesílí u těch látek tím zabudováním nějaké téhleté hydrofilní skupiny, jindy se naopak právě utlumí. A třezalka právě ovlivňuje tyhle cytochromy, tudíž ovlivňuje i metabolizaci většiny léků. Nejčastěji se mluví o hormonální antikoncepci, mluví se o psychofarmacích, jelikož tam jde spíše o to, že třezalka působí na nervovou soustavu, ale může právě omezovat nebo nějakým způsobem ovlivňovat činnost léků na srdce, na tlak a tak dále, na trávení a tak dále. Takže u té třezalky, když tak na to pozor, tyhle účinky samozřejmě postupem času slábnou u té třezalky docela dost, hlavně tedy potom ten účinek třeba na tu nervovou soustavu hodně rychle mizí z té sušené třezalky. Takže tak. Co se týká dalšího přístupu, jak můžeme přistupovat k těm játrům, tak jsou to bylinky, které pomáhají vlastně s tou jaterní tkání, které jí pomáhají vlastně buď to obnovovat nebo chránit a tak dále. Co se týká té ochrany, tak tam se hodně bavíme o antioxidantech, jelikož vlastně stejně tak jako veškerá tkáň v těle, tak jaterní tkáň je silně náchylná na reaktivní formy kyslíku, nejčastěji kyslíkové radikály, a zároveň u té jaterní tkáně, tím, že tam probíhá velké množství těch metabolických dějů, tak je velká šance, že tam vzniknou právě tyhle reaktivní formy v rámci právě přeměn různých látek, které vstupují do našeho těla. A právě proto tady se uplatňují dobře ty antioxidanty, ať už je to vitamin C v podobě šípků, v podobě ibišku, nebo jsou to různé flavonoidy, které najdeme například v květu bezu a v lipovém květu a v dalších prostě v těch květových drogách, nebo hodně v zelených potravinách najdeme spoustu antioxidantů, v kopřivách najdeme spoustu antioxidantů, v borůvkách, to je docela známé, ačkoliv tam to není úplně tak ve finále výhodné i vzhledem k ceně borůvek,
ale jakoby musíte tam do sebe přijmout velké množství borůvek, abyste dosáhli nějaké dobré hladiny. Takže sáhnout po nějakých těch na antioxidanty bohatých potravinách a rostlinách je jeden ze způsobů, jak chránit jaterní a nejenom jaterní tkáň. Další jsou bylinky, které pomáhají zbavovat tu tkáň cholesterolu, což jsou jednak tedy ty bylinky, které jsou hořké, které stimulují odchod toho cholesterolu, a nebo z těch bylinek, které tady dál mám uvedené, tak je to například pír plazivý, který právě obsahuje inositol, který je nebo má blahodárné účinky mimo jiné i na játra, ale stejně tak vlastně i třeba na pohlavní buňky. Pomáhá vlastně zvětšovat množství a mobilitu spermí, pomáhá vlastně zkvalitňovat vajíčka u žen, stejně tak pomáhá potom ještě v rámci třeba cukrovky nebo při metabolismu cukru. Takže oddenek píru také má úžasné účinky a právě pomáhá vlastně zbavovat játra cholesterolu, vlastně čistit ty játra a chránit je a zároveň podporuje regeneraci. A asi nejvíc profláklá bylinka spojená s játry, tak není jaterník, který ve finále má daleko větší afinitu k plicím, ale je to ostropestřec mariánský. Právě v něm jsou různé ty flavonoidy, izoflavonoidy a další tyhle flavonoidům příbuzné látky, které mají úžasné účinky právě na jaterní tkáň. Jednak pomáhají s regenerací jaterní tkáně, s ochranou, s očistou jaterní tkáně. A kromě toho, jestli si to dobře vybavuju ze své seminárky právě na toto téma, tak jsou u těch látek prokázané i protirakovinové účinky. Pomáhají vlastně jakožto prevence proti vzniku rakoviny prsou, myslím si, že vaječníků, prostaty a tak dále. Jo, zrovna jako látky z rostliny ostropestřec mariánský, jakož to prostě neumím vyskloňovat a vyslovit, tak jsou velmi blahodárné pro ten lidský organismus. Takže to bychom měli ty bylinky na ta játra. Ještě tady mám poznamenáno, že můžeme využívat bylinky, které podporují metabolismus jako takové. Sem hodně řadíme plodiny. Jelikož plody obsahují spoustu vitamínů, minerálů, organických kyselin, právě flavonoidů a tak dále, což jsou všechno látky, které nějakým způsobem mají tendenci stimulovat látkovou výměnu a zároveň podporovat metabolismus, jelikož právě obsahují různé tyhle prvky, které můžeme, a teď nemyslím prvky v chemickém slova smyslu, ale prvky jakožto věci nebo části, nebo jsou části, které se mohou zapojit právě, nebo jsou důležité pro funkci enzymů, nebo se zapojí, potom se dají přeměnit a mohou se zapojit právě do enzymatických reakcí, nebo mají právě ten antioxidační charakter. Takže mám tady zmíněný právě černý rybíz, bezinky, jablka, to jsou tak právě ty šípky, ty už jsem tady zmiňoval v souvislosti, tedy v souvislosti s vitamínem C a s antioxidanty. Takže to jsou bylinky, které pomáhají stimulovat metabolismus. Částečně jsme se o nich bavili, myslím si, že v bylinkách pro býky, kde jsme se bavili i o aronii, o pampelišce, jakožto o bylinkách, které stimulují metabolismus trošku jiným způsobem, jelikož aronie ta stimuluje metabolismus skrze účinek nebo afinitu ke štítné žláze a zároveň skrze obsahové látky a vitamíny a minerály a tak dále. A u té pampelišky je to právě skrze tu podporu toho trávení a skrz ten mírný močopůdný účinek, který samozřejmě stimuluje zase odchod látek z těla a detoxikaci těla. Tak, a to bychom měli bylinky tedy na játra a přesunul bych se stručně k cukrovce. Máme v podstatě dva druhy cukrovky. Máme cukrovku, která je takzvaně vrozená, což je cukrovka, která je v důsledku v podstatě nedostatečné tvorby inzulínu nebo
vůbec žádné tvorby inzulínu v těle. Je to cukrovka, která prostě se hodně blbě léčí se v podstatě tím, že si nahrazujete inzulín, který se vám v těle netvoří. A poté je cukrovka druhého typu, která se vyznačuje inzulínovou rezistencí tkáně. Tudíž vlastně sice tělo produkuje inzulín, ale neprodukuje ho dostatek na to, aby tkáň reagovala dostatečně a odváděla tedy cukr nebo spíše glukózu vlastně z krevního řečiště do buněk, kde může podléhat vlastně metabolizaci. A právě ten druhý typ cukrovky se nejčastěji dá řešit bylinkama. Neříkám, že úplně, jo, že vlastně můžete najednou vysadit jakoukoliv léčbu, ale právě, že vlastně z té rostlinné říše se dosti inspirovaly právě antidiabetika, která se používají vlastně u téhleté cukrovky. U obou druhů cukrovek je velmi důležitá dieta, jakou dodržujete, aby byla vlastně vyvážená. Samozřejmě tam byl omezený vlastně zdroj nějakých těch jednoduchých sacharidů nebo škrobu. Hodně jsou lidé, co mají cukrovku minimálně toho druhého typu, jsou hodně hákliví na škrob, takže brambory, pšenice a tak dále, docela problematické potraviny. A v podstatě, co se doporučuje z těch bylinek, tak tady máme samozřejmě profláklou brusnici borůvku, přesněji se tam uvádí list nebo nať, jelikož ta obsahuje vlastně glukokininy, které pomáhají vstupovat tedy cukru nebo glukóze do tkáně, kde může podléhat metabolismu. Poté zde máme už zmíněný pír plazivý, který obsahuje ten inositol, a obecně rostliny, které obsahují inositol, právě učebnicový příklad je ten pír plazivý a jeho oddenek, tak tyhle rostliny pomáhají snižovat tu rezistenci, zvyšovat citlivost vlastně tkáně na ten inzulín a tudíž poté vlastně usnadňují ten přechod té glukózy z krevního řečiště. Poté se tady můžeme bavit o pampelišce lékařské a čekance a jejich kořenech. Tam jde právě o to, že tyhle rostliny jednak podporují trávení, jo, takže to nastartuje nějakým způsobem ten metabolismus, ale nevyřeší to tu cukrovku jako takovou. Spíše jde o to, že tyhle rostliny nebo tyhle drogy, jelikož se bavíme o kořenech, tak obsahují právě zásobní cukr inositol. A ten se neštěpí klasicky jako jiné polysacharidy v našem těle, ale štěpí se právě až ve střevech činností těch bakterií. Tudíž ty cukerné jednotky, které se z něj uvolní vlastně přes stěnu střev, tak nastupují pomalejc do toho organismu. Není tam takový vlastně nástup toho cukru a zároveň část těch cukerných jednotek je spotřebována právě těmi bakteriemi za vzniku tedy těch doprovodných plynů nejčastěji a zároveň to tedy slouží jakožto výživa té střevní mikroflóry. Velmi zajímavá v souvislosti s cukrovkou je jestřabina Galega officinalis, jelikož obsahuje látku galenin a právě tato látka byla, myslím, jedním z prvních antidiabetik, které se používaly, nebo látka odvozená od galeninu. A pokud si to nepletu, tak tato látka by měla vlastně inhibovat amylázu v ústech, což vlastně vede k tomu, že se tolik neštěpí škrob, nebo nedochází ke štěpení škrobu takovému, tudíž nedochází k uvolnění toho velkého množství glukózy, která je vlastně ve škrobu a opět se vlastně snižuje ten náskok té glukózy nebo ten nárůst té hladiny glukózy v krevním řečišti. Další bylinky, které se tradičně používají nebo při cukrovce, tak tady mám vypsané oves, nebo přesně ovesná sláma, ačkoliv já, když už s ní pracuji, tak ji spíše používám při nervových problémech. Poté se doporučuje jetel, jelikož ten stimuluje právě metabolismus a hlavně tedy po té hormonální stránce. Kopřiva, která pomáhá čistit organismus a opět by měla pomoci stimulovat vstup cukru z krevního řečiště do tkáně. A poté stevie jakožto rostlinná alternativa k nějakým těm sladkým věcem, jelikož takhle.
ona je sladká, jelikož tam má glykosid, steviozid, který se štěpí na cukernou látku. Je daleko sladší, tudíž ho musíte, vám stačí použít daleko méně téhleté látky, čímž opět se snižuje určité jakoby množství toho cukru, který si pustíte do těla. Neřeší to ten problém. Pořád do sebe dostanete nějaký cukr, který je potřeba poté převést do té tkáně a v okamžiku, kdy je tam už poměrně vysoká ta rezistence, tak to může být problém. Tak a poté jenom taková poznámka na závěr, že vlastně s cukrovkou logicky souvisí slinivka, o které se budeme bavit v rámci jiného videa. Každopádně jenom na závěr Janča se Zentrichem uvádí u slinivky, že potřebuje léčbu jakožto jakákoliv jiná sliznice, takže hlavně slizovité rostliny. Mám tady uvedené právě třeba lékořici, anebo právě sléz, topolovka, proskurník, jitrocel, jakožto bylinky na podporu vlastně slinivky. Problém je, že slinivka netvoří pouze inzulín, ale tvoří vlastně, nebo pouští vlastně do dvanáctníku i další trávicí enzymy, takže to, že podpoříte činnost slinivky, neznamená nutně, že pomůžete při cukrovce. A jak už bývá zvykem, na závěr bych vám představil čaj pro znamení Panny a balancuje někde na hranici podpory jater a metabolismu a vlastně na hranici s tou cukrovkou, jelikož základ vlastně tvoří jahodníkový list společně s borůvkovým listem a s květem ibišku a v tom všem se nachází ještě kořen čekanky. Takže tyhle 4 byliny tvoří moji směs pro znamení Pan. Díky jahodníku, ibišku a borůvkovému listí, tak je to směs, která dosti je taková ovocná, jen ten čekankový kořen tam dodává trošku mírně těch hořčin. Každopádně není to nic drastického, jelikož čekanka oproti třeba pampelišce je daleko méně hořká, obsahuje daleko méně hořčin. Takže tak, ještě co se týká té cukrovky, tak tady mám vlastně poznámku, že třeba v soje se nachází látky, které pomáhají snižovat hladinu krevního cukru. Hodně se využívají i fazolové lusky sušené bez semen. Ty se také používají právě při léčbě cukrovky. Obě jsou to drogy, se kterými jsem v životě nepracoval, takže vám k nim nedám nějaké osobní postřehy a zkušenosti. Jen jsem je tady chtěl zmínit jakožto takové učebnicové příklady rostlin, které se používají při terapii cukrovky. Tak ode mě vše pro tohleto video, doufám, že jste si z toho něco odnesli a v příštím videu se podíváme na znamení Vah, což je moje znamení, takže si myslím, že naše cesta k močovým cestám, k ledvinám a tak dále bude trošku taková i cesta pro mě a takové jako mluvění mě do duše, jelikož si zadělávám sám dost na velké problémy v téhle oblasti. Takže to se budete moc těšit na ledvinový čaj a poté se podíváme na štíra, na plodnost a pak už se budeme pomalu blížit ke konci skrze vlastně střelce, kozoroha, vodnáře a ryby, kdy tedy pro vodnáře a ryby a myslím si, že i pro kozoroha už jsou čajové směsi, myslím na mém starším Instagramu. Kdyby vás zajímal čaj pro znamení Pan, tak ho najdete opět na mém Instagramu dole v popisku, potažmo ho najdete zalistovaný v katalogu opět na Linktree dole v popisku videa. Tak ode mě tedy vše a u dalšího videa o bylinkách zase někdy. Ahoj!